Jsem Robert a vítám vás při dnešním povídání si o měsíci lednu z pohledu Astrologie a Majského kalendáře. Vstupujeme do dalšího nového roku, který bude patřit k rokům, na které asi nikdy nezapomeneme a budeme si je připomínat. A docela se na to těším, protože tento rok by měla do našeho života přijít i velká podpora z hůry. Je to i tím, že Jupiter se přemístil do znamení ryb a tento rok bude projde tímto znamením úplně celé. A naštíví i znamení Berana, takže vlastně tento rok jednak můžeme získat velkou odporu z duchovních rovin. Takže lidé, kteří praktikují meditaci nebo pracují na sobě a kultivují svý duši, tak mohou pocítit i výsledky svých snah. A to si myslím, že je dobrá zpráva, protože něco takového už mnoho lidí potřebuje zažít, prožít uvnitř. A to se může stát. A budu mluvit tedy dneska o, o měsíci lednu. Leden bych rozdělil na dvě období. A podle majského kalendáře vstupujeme 2. ledna do období deště, které bude trvat do 14. ledna. A od 15. ledna do 27. se ocitneme v období byliny. A stále se ocitáme v čase Kozoroha. Tento vliv tohoto zemského znamení, velmi praktického znamení, bude trvat do 20. ledna, a, a pak se přesouváme do vzdušného znamení vodnáře. Takže tu první část bych se zaměřil hlavně na na čas, kdy Můžeme investovat energii do, našich, do plánování našich dlouhodobých cílů. A jelikož vlastně jsme na začátku celého roku, tak doporučuji spíš plánovat a strategicky rozmýšlet nad tím, kam povedou naše kroky. A zatím bych se do něčeho většího nepouštěl. Je to i z toho důvodu, Protože vlastně od 14. ledna do 4. února začíná období retrográdního Merkura, a jak je známo, tak tento čas není úplně vhodný pro nějaké nové kroky, nové začátky. Ale můžeme v tomto čase udělat spoustu dobré práce na vnitřním úklidu a přípravách na tyto nové začátky. A myslím si, že právě leden může být skvělým měsícem pro to, abychom si ujasnili, co je pro nás důležité a čemu chceme věnovat naší pozornost. Proto doporučuji každému, ať se hlouběji zamyslí nad svým životem a popřemýšlí, kam chce vést své kroky, protože to, čemu věnujeme pozornost a to, jak žijeme v našem přítomném okamžiku, to utváří naši budoucnost. A jelikož vstupujeme 2. ledna do období deště, které právě posiluje naši pozornost a to zda naše pozornost využijeme příznivým nebo negativním způsobem, to záleží jenom na nás každém případě to, čemu tu věrnost dáme, to ve velké míře poroste. A tohle je dobré si uvědomit. A proto doporučuji si i sepsat na papír své dlouhodobé vize, přání a cíle a věnovat se činnostem, které tyto cíle podporují. Jak jsem říkal, období retrográdního Merkura může být cítit už dřív, třeba týden, dva týdny předtím, než to období nastane doopravdy. A tak nedoporučuji nic uspěchávat. Doporučuji spíš své vědomí zniternit. Jsme v čase zimy, které přeje tomu, abychom se ponořili hlouby dovnitř a ujasnili si svoje, svoje cíle a záměry. Doporučuji tento čas využít k vytváření nových návyků, takových návyků, které podporují to, vlastně kam jdeme. A k tomu nám může pomoct právě jak čas kozoroha, tak období deště zvláštní okamžik je nastane už ze začátku, už 2. ledna v neděli, krátce po oslavách Nového roku, bude novoluní v Kozorohu. To znamená, že slunce a luna v Kozorohu budou v konjunkci, budou u sebe a tím se posílí vliv tohohle zemského znamení, které rádo plánuje až roky možná desetiletí dopředu. A velkou silou tohoto znamení je právě schopnost trpělivě čekat na ten správný okamžik. A tak není nutno někam spěchat. Rok je sice na jednu stranu krátká doba, ale na druhou stranu pro některé lidi trvá docela dlouho. Je to takový maraton. A tak je dobré, když člověk ten maraton začne začne běhat, tak je dobré se hnedka nevysílit nějakým sprintem. Takže je možná i výhodou, že čas retográdního Merkura přichází teď, protože nám dává i šanci se hlouběji ponořit do, do nitra, zerkapitulovat naši minulost, vzít si z ní moudrost, vzít si z ní sílu a nově definovat své dlouhodobé cíle. Velkým požehnáním tohoto roku, ale i už času měsíce ledna je, že Jupiter vstoupil do znamení ryb, kde kdysi, kterému kdysi vládnul, takže je to vlastně takový vládce tohoto znamení a spolu s Neptunem, který je v tomto znamení už delší dobu, vytváří neodolatelnou kombinaci, která může silně podpořit náš duchovní růst, a mohou se tento rok i tento měsíc dít mnoho zázraků, pokud o ně požádáme. A to je i e, tématem e, vlastně znamení deště podle majského kalendáře, vlastéckého kalendáře, kdy se máme zaměřovat e, na e, rozvoj našeho vyššího vědomí. Takže e, není nutno se e, Angažovat a hned vstupovat do nějakých nových velkých začátků, ale doporučuji tento čas zimy využít k hlubší introspekci a naladění se na vyšší zdroj, ať to pro každého člověka znamená cokoliv. Mohou se opravdu zázraky, mohou přicházet silné sny, synchronicity, které. Mohou jasně naznačovat, kudy se má člověk ubírat, a proto je dobré sledovat to, co vlastně není na první pohled důležité. Jo, je dobré vyhledávat zvláštní situace, zvláštní setkání a doporučuji si zapisovat tento měsíc i deník, abyste si i tyto okamžiky zvětšnili a mohli se k ním vracet. Co se týká znamení deště, tak na té úrovni tělesné je dobré se zaměřit na, to, jak správným způsobem rozvinout naše zdraví. Když své tělo budeme zanedbávat, nebudeme dávat dostatek pozornosti, tak Záhy můžeme zjistit, že tělo nám dává najevo, že s námi není spokojeno v podobě nemoci nebo nějakých problémů, bolestmi zad kloubů, jelikož jsme v čase kozoroha a kozoroh vládne kostem, páteři, kloubům, tak je dobré se starat o naši pohyblivost těla i posílení naší páteře. Takže je dobré se snažit být narovnaný a zároveň pružný. A je rovněž dobré se zaměřit i na způsob stravování. Často v obdobích svátků to člověk s tím jídlem přežene, takže čas ledna může být i o tom, že ke svému zdraví a tělu přistoupíme víc zodpovědně. Takže pravidelné cvičení, otužování, Hluboké, hluboké dýchání. To všechno může být tématem tohoto měsíce. Protože tak, jak si nastavíme naše zvyky, tak to pak, tří, to pak utváří náš charakter a to následně ovlivňuje náš celý osud. Takže je dobré věnovat pozornost našim každodenním návykům a vytvořit si takové, které nám na naší cestě budou pomáhat. Co se týká práce, tak je dobré se zamýšlet nad inovacemi. Upozorňuji nad slovem zamýšlet, protože v čase retrográdního Merkura, když člověk něco začne, tak většinou se člověk pak setkává s komplikacemi, tak využil bych tento čas spíš k tomu, Zapisování, co by bylo dobré v našem zaměstnání nebo v naší profesi změnit k lepšímu a měnit spíš naše vnitřní nastavení a až třeba v únoru, v polovině února se opřít do konkrétních činů. <těk> Takže nebojte se inovací, nebojte se zamýšlet nad tím, jak obohatit svoji pracovní činnost, svoji kariéru. A co se týká vztahů, tak tam jde rovněž o, o magii pozornosti, protože komu dáváme svoji pozornost, to ožívá, to je v našem životě víc a víc. A je dobré se tento měsíc zamýšlet nad lidmi, kterým tu pozornost dáváme. Někdy se stává, že člověk dělá v, v práci. Kdy je nucen neustále řešit nějaké problémy a je neustále v kontaktu s lidmi, kteří si stěžují nebo se kterými musí řešit nějaké nepříjemnosti. A proto je dobré se zastavit a vzpomenout si na své přátele, na lidi, kteří vás podporují a těm tu pozornost dát, protože když jim tu pozornost dáte, dáte tak životu znamení, že chcete víc v tom svém životě a to následně ovlivní váš sociální život. Takže doporučuji velmi, velmi vědomně pracovat s vaší pozorností a dávat ji lidem, se kterými je vám dobře, se kterými můžete něco nového tvořit. Je to období inovací, ale zároveň je to teď čas, kdy nad tím inovacemi máte jako rozjímat a vytvářet plány, zatím doporučuji nic konkrétního nedělat. Co se týká úrovně ducha, tak čas ještě je velmi významný. Mohou se vyskytovat velmi silné zážitky skrze sny, skrze meditaci, což je vlastně i důležité, si uvědomit, že pokud my ten prostor pro tu meditaci neuděláme, nebo pokud naší duchovní praxi zanedbáváme, tak se ty zázraky dít nemohou, nebo pokud se dějí, tak je nepoznáme, nerozlišíme. A tak si udělejte prosím čas pro to, abyste každý den měli třeba aspoň 10-20 minut na to, abyste se spojovali s něčím, co vás převyšuje, abyste rozuměli řeči života a rozeznali zázraky i milost, která se k vám může nejen tento měsíc, ale během celého roku dostávat. Stále, stále je činná kvadratura Saturna-Urana, jak tento měsíc, tak po celý rok, a tak pořád je mnoho lidí pod tlakem, a každý to může cítit na jiné úrovni, a tak je dobré vytrvat ve svých dlouhodobých záměrech, které, které vám dávají smysl, a nezdávat to. Jo, je to poslední rok, kdy opravdu ten tlak pak poleví, takže zkuste si dát přecezetí, vytrvat až do zdárného konce. A jak se říká, dobrý začátek dělá hodně. Takže pokud si dáte priority, a které stojí za to, vydržíte u nich, tak je jasný, že úspěch bude zaručen. Takže co se týká duchovní úrovně, je to skvělý čas pro snění, je to skvělý čas pro uvědomění si hlubšího smyslu našeho života. K tomu, tomu přeje i znamení Kozoroha. a, a Prvních těch polovina, polovina, teda ledna, je o tom, abychom si uvědomili kvalitu naší pozornosti a s ní vědomě zacházeli, protože to, čemu přikládáme pozornost, to se stává skutečností. Co se týká té druhé poloviny měsíce, tak vlastně 15. ledna až do 20. 7. ledna vstupujeme do léčivého období byliny podle steckého kalendáře a bylina přeje léčení. Jo, je v tento čas je dobré si uvědomit, jakým způsobem mohu lidem pomáhat, v čem vidím opravdovou krásu a jaká krása není pomíjivá. Je to čas, kdy můžeme si uvědomit naše iluze, jak o nás samotných, tak o lidech kolem nás. A můžeme hlouběji proniknout do pravé podstaty krásy, která věkem roste, ne, která věkem mizí. A proto tento čas doporučuji se věnovat všem léčebným a terapeutickým metodám a i práci ve skupině, protože 20. ledna Slunce vstupuje do vzdušného znamení vodnáře a v tento čas si máme uvědomit to, s jakými lidmi a chceme dále trávit více času a s kterými chceme vytvářet ten nový svět, který nás v následujících 20 let čeká. A co se týká právě různých léčebných procedur a terapeutických metod, tak se ocitáme v době, která zažívá velký boom, velký rozvoj a nám nezbývá nic jiného, než experimentovat na, na, s různými technikami, a nacházet ty, které nám vyhovují. Každý člověk je složen z jiných živlů, a tak by každý měl hledat svůj jedinečný způsob toho, jak přistupovat ke zdraví. Takže doporučuji tento čas strávit jak s lidmi, s kterými se cítíte léčivě, s kterými máte podobné, podobné názory, podobné naladění a s kterými můžete společně tvořit ten nový svět, protože ve více lidech se toho více zvládne a sám člověk toho tolik opravdu nezvládne a čas vodnáře je tady proto, aby nám tuto pravdu zvědomil. Co se týká... Práce s myslí, tak té druhé polovině měsíce ledna doporučuji uh, i se vymanit z nějakých jako starých vzorců, uh, starých názorů, myšlenkových pochodů, které nám neslouží, které uh, nás uh, dokonce i třeba brzdí na té naší cestě. A je dobré si zapisovat uh, všechny myšlenky, které. Přes den uh, máte nejčastěji. Ty, co se opakují dokola a dokola, uh, mají velkou sílu a pokud nejsou, pokud nejsou pozitivní, uh, tak vám vlastně stěžují život. Tak je dobré uh, tu druhou část uh, poloviny ledna věnovat uh, při nastavení mysli. Uvědomění si toho, že jediný, kdo kormedluje, uh, tu vaši pozornost a myšlenky, jste vy a vy je můžete kdykoliv změnit. Jo, myšlenky můžete změnit kdykoliv. A to je dar, který, který vám dává to koromidlo toho života. Protože když změníte myšlenky, změníte návyky, postupně změníte charakter, změníte postupně celý váš osud. A je dobré se zamýšlet na tou budoucností, jo? protože jsme v čase, kdy něco staré končí, to nové začíná, to nové utváříme už tím, jakou kvalitu pozornosti momentálně máme. Co se týká vztahů, tak doporučuji právě naštěvovat různé terapeuty, fyzioterapeuty, chiropraktiky, léčitele a experimentovat vlastně se způsoby léčení. Vyhnul bych se asi úplně novým zkušenostem, spíš bych hledal techniky a lidi, který už máte osvědčený. Je to právě z důvodu toho období retrográdního Merkura, které všemu novému uh, trošku jako stěžuje život. A co se týká ducha, uh, tak uh, je dobré si uvědomit to, čím můžeme být uh, lidstvu a lidem kolem nás nápomocní. Každý člověk umí léčit, každý to dělá jiným způsobem, a někdo je dobrý v léčení skrze fyzické tělo někdo pomáhá lidem svojí přítomností a moudrostí, někdo pomáhá lidem praktickými úkony a penězi, někdo pomáhá lidem tím, že je inspiruje ke koníčkům, které on sám má rád. Jo? A je dobré si uvědomit, v čem spočívá vaše síla. Často to může naznačit právě vaše ascendentální znamení, sluneční nebo lunární které ukazují na jako silnou živlovou tendenci. To znamená, že pokud je třeba někdo má ascendent v ohni, tak určitě bude mít dár lidi inspirovat. Pokud má někdo ascendent v blížencích nebo ve jiným vzdušném znamení, může lidi inspirovat skrze svůj řeč a skrze svou myšlenkovou činnost. Ten, kdo má ascendent v zemských znameních, jako je třeba bík pana... Kozoroch, tak může být nápomocný právě tím praktickým způsobem penězi, nabídkou třeba vhodných pracovních příležitostí nebo nastíněním toho, co je pro nás životně jako v kariéře důležité. Pokud máte ascendent ve vodě, a tak uh, můžete uh, lidi léčit uh, nejen fyzicky, ale třeba duchovně. Jo, svojí přítomností můžete lidem uh, navracet uh, pocit, uh, který třeba člověk ztratil někdy v nějakých traumatických uh, zkušenostech z dětství nebo z minulosti, nebo dokonce i uh, ještě dál. Takže, Měsíc leden se je jako velmi vodný pro práci s duchem a doporučuju se vyhýbat konkrétním praktickým úkonům, spíš bych se věnoval přípravám. A uvědomění si svých dlouhodobých záměrů a své ideální budoucnosti. Je dobré si připomenout, že jenom my jsme tvůrci toho, jak budeme žít, i přestože nás determinují vlivy společenské, rodové, karmické, tak člověk má velkou moc a sílu vše měnit tady a teď. A to je asi hlavním poselstvím toho měsíce ledna, uvědomit si, že nejsme na to sami, že tento rok máme velkou podporu z duchovní úrovně a pro lidi, kteří jsou hodně nohama na zemi a nevěří ve věci nadsmyslné, tak doporučuji, aby to změnili, protože když to nezmění, tak to budou mít zbytečně těžší. A pro lidi, kteří jsou věrní Svým technikám, meditacím, modlitbám, tak těm zřejmě přijde do života hodně zázraků v podobě synchronicit, v podobě náhodných setkání a silných zážitků ve snění. Takže takhle to by byla předpověď na leden 2022. Přeju vám, ať během tohoto měsíce moudře zacházíte se svojí pozorností a provodíte své skryté léčitelské léčivé schopnosti. Mějte se krásně.